Dvě přednášky na univerzitě, diskusy se členy hospodářské komory a prohlídku moderních prostor společnosti Meopta. To vše má za sebou za úterý volební lídr ODS Petr Nečas. Pracovní jednání v Olomouckém kraji začal Nečas brzy ráno ve firmě, která se již desítky let specializuje na přesnou optiku. Meopta je špičková firma s vysokým podílem kvalifikovaných zaměstnanců s vlastním vývojem konstrukcí, rozvojem technologie. Jsou to výrobky s obrovskou přidanou hodnotou, takže je to špičková technologická firma. Já jsem velice rád, že se jí daří a že zaměstnává v podstatě tisíce lidí. Meopta se svými více než 2000 zaměstnanci má výborné zkušenosti se zavedením pravicového opatření ohledně vyplácení tzv. Nemocenské. Co se týče tématu nemocnosti, tak je pravdou, že od ledna 2009, to znamená se změnou legislativy v oblasti nemocenských dávek, opravdu došlo k ve společnosti Meopta k poklesu dočasně práce neschopných téměř o 50%. Ve všech firmách, se kterými mám možnost diskutovat, tak se ukazuje, že reforma nemocenského systému byla provedena správně a přinesla jednoznačně pozitivní kroky jak pro zaměstnance, tak pro zaměstnavatele, tak i pro stát. Jako obvykle při svých cestách po republice přednášel Petr Nečas na vysokých školách, tentokrát na Vysoké škole logistiky v Přerově a na Univerzitě Palackého v Olomouci. Zabývali jsme se veřejnými financemi a samozřejmě důchodovou reformou a myslím si, že řada studentů obdržela celou řadu zajímavých poznatků. Určitě přesvědčil a bylo to pěkný, jako z těch tří politiků, co tady zatím byli, tak určitě nejlepší. No. Bylo to, myslím si, že aktuální a myslím, že jako zajímavý. Hlavně kvůli té důchodové reformě, protože si myslím, že určitě je hodně potřeba. Pro mě podobné přednášky jsou velmi důležité, protože pro mě představují cennou zpětnou vazbu. Já také slyším to, co především mladé lidi zajímá, co je trápí, jaké mají názory a to je nesmírně cenný zdroj informací. Petr Nečas je stělesněním naděje pro odpovědnou politiku, kterou naše země opravdu potřebuje. A myslím, že v tom osobním vystupování, jednání jasně potvrdil, že je to skromný, slušný člověk, ale že to je ten správný lídr pro Občanskou demokratickou stranu.